Svoboda slova se vrací do Británie, a to na univerzity. Dramatická nesvoboda slova tak už dosáhla svého vrcholu, jak už jsem i říkala u minulých svých videích, že už si myslím, že ten woukismus jakoby dosahuje už vrcholu tady, že už bych řekla, že už je za vrcholem a už to začíná padat. Takže univerzity dostaly nikoli svého cenzora. V Česku mám vždycky pocit, že řešej, koho tam dosadí jako cenzora, aby na ty lidi, teda ne na univerzity, ale celkově. A tady se naopak začíná řešit, že už ta cenzura už je moc. Teda nejenom klasická cenzura, vám vysvětlím, jak funguje cenzura, jakoby samocenzura. Jo, že nemáte třeba přímo cenzora, ale jak cenzurují, jak vlastně Británie dosáhla bodu zlomu, kdy už máte tolik malých cenzorů, kteří hlídají tu politickou korektnost, a to, aby náhodou nikdo neřekl, co si myslí, když to není hezké a jim se to nelíbí, tak tady se už musel dosadit jakoby anticenzor, čili někdo, kdo hlídá svobodu. Je to post, který se udělal nově, je to v rámci rezortu ministerstva školství britského. Je to zařízení pro studenty a pro univerzitní studenty a vysoké školy, a v rámci toho té organizace je ustanoven takový nový post, který se jmenuje jakoby ředitel pro svobodu volného, ředitel pro hlídání svobody slova a neboli svobody projevu na univerzitách, tak to daleko dotáhla Británie a naštěstí se s tím už začíná něco dělat. Zjistilo se totiž, že podle indexu, který se měří od roku 1900, ano, už je to 113 let, je to index, kdy se měří svoboda projevu na univerzitách, protože, jak víme, tak v dějinách vlastně ta byla různá nesvoboda. No a teďko v podstatě si britské univerzity hrozně moc pohoršily a klesly hodně v žebříčku. A zvlášť vlastně to znepokojení je v průběhu posledních 10 let. Čili tady je to záležitost posledních 10 let. To je zajímavá ještě věc, že vlastně v Česku vždycky jakoby k něčemu spějeme poměrně dlouho a tady to vždycky začne a nějak to trvá a v Česku potom se objeví jakoby ten trend, takže do Česka vždycky všechno odsud přichází poměrně se zpožděním velkým. Čili v Česku toto třeba není známo 10 let, ale už je to tam posledních pár let. Jsem se všimla, že podobné věci, které se právě popisují, že se dějí tady, se začínají také dít v Česku. Ale s velkým samozřejmě jakoby to trvá. A v Česku zase bude trvat, než nastane tenhle ten obrácený trend, ale ten Západ ho zase potom jakoby popožene. Česko má ale nevýhodu v tom, že v Evropské unii, a ta zatím nemá pocit, ta má také vlastně paní Jourová, ta řeší v unii, že jo, tam má politickou korektnost, to je vlastně politručka, hlídá, aby se řešily správné věci, takže unie také zatím vlastně také nemá unie. Unie má v podstatě někoho, kdo hlídá free speech, aby nebyla moc velká, a ti, co se tam něco dělají, ošklují ho, říkají špatné věci, tak ne. A v Unii taky v tuto chvíli nemá někoho, nějakého ambasadora, který hlídá svobodu slova. No, ono to totiž vlastně není, že jo. Svobodu slova vlastně prostě buď máte, nebo nemáte, tak je to snad, já nevím, jestli to je první nějaký post v historii, jakoby takovou určitou specifičnost to má o moderním světě, je to opravdu jako v tom moderním západním světě, je to jako je to kuriozita, ale zároveň jsou všichni rádi, že to tady teda takhle je, vracím se tedy do Británie. Takže já myslím, že v budoucnu to také můžete čekat, doufejme, a ono to přijde, bude to trvat, ale přijde vždycky ta cenzura, trvá ještě delší dobu a hned vysvětlím ještě, jako jak trvá, jak, proč se to stalo. Takže místa se teda jenom mimochodem, abych řekla, tak ten ředitel, ten úřad, nebo říká se mu teda boss pro svobodu slova, jako šéf svobody slova, a jmenuje se Arif Ahmed. A už má za sebou taky nějakou jakoby, taky kariéru menší, ale to si myslím, že to vás asi nebude zajímat, to spíše tady jako interní věc. Že já mám občas pocit, že já musím vysvětlovat jednotlivý jakoby lidi, a tak to v Česku úplně jako specificky nikoho nezajímá. Kdo chcete, tak si můžete odkliknout na článek pod, anebo si to prostě vyhledat. Zdroj zásadní je mimochodem také BBC, takže je to v pořádku.
Není to úplně jakoby přes noc takzvaně, protože ten už se vlastně ustanovil mimochodem zákon. A tenhle ten post je vznikl na základě zákona. Na základě zákona, který právě řeší svobodu slova na univerzitách a v podstatě vstoupil v platnost začátkem tohoto roku. A na základě toho se tedy udělá tato pozice, která má právě hlídat dodržování tohoto zákona. Univerzity, které to nebudou dodržovat, anebo i studijní, týká se to i jakoby svazu studentů, unii studentů a dalších, vlastně všechno, co je kolem vysokých škol a škol, tak tam se to bude hlídat a kde se zjistí, že to bylo porušeno, tak se budou dávat vysoké pokuty. Dávám vám příklad třeba, když přijde a dává se to jakoby vlastně jako příklad, že třeba se stalo, že vystupovalo na univerzitách nebo měli různí přednášející. Buď se stávalo to, že studenti... Zajímavé je, že ta cenzura pochází z řad studentů, že nebyla třeba jako, že nebyl jeden cenzor, ale taková jako prazvláštní autocenzura ze stran studentů, kteří vlastně, když zjistili, že mají nějaké učitele, který třeba není úplně, který třeba se dovolí říct, že jsou dvě pohlaví, muž a žena, a že jiná pohlaví nejsou, což studenti říkají, že to tak není, že pohlaví je víc, a což mohou o tom vřele diskutovat na univerzitách. Právě z britské univerzity se právě vždycky pyšnili tím, že se můžete diskutovat, takže vám pedagog řekne, prosím, tady máme dvě pohlaví, vy jako student řeknete, ne, máme jich tady 56, 80, já vám všechny ukážu, vysvětlím na sobě, ukážu, já jsem jejich nositel, a vy můžete diskutovat a v pohodě. Jo, někdo se přikloní na tu stranu, někdo na tu, možná dokonce ani ne na tu stranu, kdo má zrovna pravdu, ale na stranu paradoxně toho, kdo dovede líp argumentovat, i v tom je určitá nespravedlnost, se kterou se nedá ale nic dělat. Tak to je, pravda často i bývá jako taková tichá, nepříjemná, ale a možná, že je pravda i někde uprostřed, těžko říct, jo, můžete se domluvit, můžete se hádat, je to jedno. A tak to je a hotovo, tečka. Jo? Takže proč ne? Vzít to jako téma to. Jenomže se začalo dít to, že studenti začali stávkovat, když se jim něco nelíbilo, že jim to říkal, právě se to hodně říkal u těch genderů, nebo prostě i u jiných věcí, bylo to kolem Brexitu, že byly hádky, univerzity byly většinou antibrexitový, když nadej bože náhodou někdo tam přišel, nebo měli mít nějakého řečníka, který byl pro Brexit, tak buď ho univerzity jako rovnou tam nedali, odmítli, anebo zase studenti dělali různé stávky a demonstrace, že ne. A takových témat bylo vlastně hodně, teďko se řeší moderní téma hodně ULEZ, což jsou vlastně Ultra Emission Zones, což jsou nízkoemisní zóny, které jsou teďko převážně v Londýně, je to téma. Když jako říkáte ne, nechceme, aby se tyhle ty zóny rozšířily třeba dál nebo něco, nebo protestujete, tak univerzity taky vlastně tihleti třeba přednášející, kteří měli takovou minulost, že se jim nelíbí třeba elektrický auto nebo něco, tak hned šupky dubky a taky prostě studenti protestovali, protože climate change je jejich téma. No a protože vlastně ty školy byly ovládnuty nebo jsou v podstatě ještě pořád ovládnuty takzvaně liberálními tématy, tak paradoxně jako oni si už jako odmítají, i stalo se, že vlastně se zjistilo, že studenti a mladí lidé se na těch univerzitách nakonec naučili naprosté nesnášenlivosti vůči druhému názoru, jo? Takže takováhle situace se tady stala a proto v podstatě jako se to muselo zavést, což až tak drsná situace je. Takže dneska prostě ten cenzor říká, ano, studenti mají právo protestovat, když se jim nějaký profesor nelíbí, ano, mohou dělat demonstrace, ale nesmí to zakončit tím, že na základě tohoto odporu studentského nebude moci ten přednášející přijít a mluvit. Pokud se to někde stane, a tak ten přednášející, který bude odmítnut nebo zcela jasně prostě mu bude zrušena na toto téma přednáška a ta univerzita to dovolí a podlehne těm studentům, tak proti ní bude vedeno řízení. A pokud se tedy ten dotyčný ohradí a dostane kompenzace a bude to tu univerzitu. A nebo studentský spolky, protože někdy to dělají studentské spolky různé, ty přednášky, tak to bude dostatečně pobolívat, bolet. Takže tak. No a jako doslova vlastně i tady, oni samozřejmě chtějí právě, tady doslova píšou, můžete mluvit nebo psát jako marxista, postkoloniální teoretička, genderově kritická feministka nebo cokoliv jiného, pokud to děláte v mezích zákona. To nám tady vlastně
řekl a samozřejmě prostě plus další tady říkala, že říkám, teď cituju vlastně Ahmeda a Arifa a on vlastně říká, že ten zákon musí chránit školy, které v podstatě nebo lidi, kteří chtějí vyjádřit svůj i odlišný názor, než je na univerzitách, na Brexit, na sochy, že jo, tady panuje takový to, jakoby je sochy, že jo, zájmy na kolonialismus, potraty, práva zvířat, nízkoemisní zóny, prostě na cokoliv. Protože, a zdůrazňuje se, že on zdůrazňuje, že poslední vlastně, univerzita je často posledním místem, kde si právě mohou studenti, mladí lidé zažít názorovou rozmanitost a nemusí se držet tolik politické korektnosti, které potom už v dalším životě se de facto držet musí, aby třeba nepřišli o práci a podobně. Takže zaplať pámu za ty dary. Samozřejmě trošku to pošťouchlo to, že Rishi Sunak, si britský premiér, si dovolil, teď už je to asi 2 týdny, nebo jak dlouho, možná už 3. týden, když byla ty konference, asi 2 týdny. Jak byla konference, už 3 vlastně, no, teď, konference konzervativců, tak britský premiér Rishi Sunak si tam dovolil říct, že žena je žena a muž je muž, čím samozřejmě studenty hrozně naštval. Nevím, proč tohle to někoho štve, jako... Já se přiznám, že jsem tohle to nějak nikdy nepochopila, protože kvůli tomu někdo hádá z mýho úhlu pohledu prostě, já nevím, no, prostě přírodní cestou z biologického hlediska máte 2 pohlaví, plus potom samozřejmě je otázka mindsetu, nastavení mysli, to můžete mít klidně 56 pohlaví, můžete být klidně i skřínka, když si to myslíte, nebo dřesné nádobí. To je jako každého prostě věc, ať si každý o sobě myslí, co chce, ať si klidně do občanky každý napíše, já jsem noha u stolu. Mně to je úplně jako jedno. Ono je to jako možná i lepší, já jsem proto ráda, alespoň člověk hnedle vidí, jako když to ti lidé třeba mají v dokladech nebo tak, tak aspoň jakoby, já jsem toho jako i příznivce, ať si to napíšou, kolikátý pohlaví jsou. Ono je to dobré, protože hnedle vidíte, jako, že musíte opatrně s tímhle člověkem jednat, že je citlivější na mnohé věci. Takže mě to v podstatě nevadí, ať si každý říká, jakékoliv pohlaví. A tady jako medicínsky se rozlišují 2. Ale jako myslím si, že proč by o tom ta debata nemohla být, já s tím jakoby každého v podstatě hotovo v celku. Ono většina těch lidí, ta většinová společnost víceméně se drží toho starého původního názoru, řekněme, že pohlaví jsou 2 a to je jakoby asi všechno. Jo. A myslím si, že co se týče potom třeba nějaké homosexuality nebo takový ty klasický transgender, kdy jako člověk chce, jako muž chce být ženou a žena mužem, tam taky nechtějí být žádný další pohlaví, ale jenom to druhý. Že jo. Takže tohle to jakoby původní nebo homosexualita a tak, to si myslím, že to jako to už taky, jako by podle mě ta společnost je k tomu celkem otevřená, takže jako já ani nevím vlastně, proč se tím zatěžuje zbytečně veřejný prostor těmahle debatama, jsou podle mě v celku zbytečný. Podle mě, jako ať si každý dělá, co chce, podle mě je teď důležitý spíš řešit ekonomický témata, takže jsme se jakoby nacpali do marxismu a tak. A přijde mi trošku, že vlastně i ta vláda britská maličko, protože ví, že lidi jsou kvůli tomu už naštvaný, že už jim to woke leze prostě na nervy, ta woke agenda. A taky ví, že prostě ta ekonomická situace a další věci bude chvíli trvat, než se vyřeší, že to není tak snadné, taky moc asi ani neví, co se s tím počít, jo, což asi teďko hodně zemí, že jo, neví. Poté, co potřebují zase vzít z oběhu helikoptermany a ví, že to, co se porozdávali během covidu a vůbec na další věci a teď neví úplně, jako jak to nebolestně udělat, ví, že na ně budou naštvaný všichni, že se to musí změnit. Takže nějakým způsobem prostě tohle je ta hlavní agenda, že ono, tak tady aspoň ty konzervativci ty nálady ve společnosti tlumí tím, že se rozhodli bojovat proti woke a jak říkám, prime minister se jako si nenechá od studentů říkat, že on si prostě bude říkat, že žena je žena a muž je muž a to prostě jako si hodlá evidentně říkat a zatím si stojí a studenti dostanou anticenzora pro své cenzorní ty, aby byla svoboda řeči a hotovo 20. Já myslím, že to je docela dobrý řešení. Co k tomu říct víc? Mějte se hezky, já vám přeju hezké dny a taky vám přeju, abyste dostali nějakého takového, aby v Česku bylo něco takového, nepořád ty pokusy o cenzuru.